vypadá, že bude. Teďka to vypadá na velký déšť. No, tak Milan je schovaný. Kdybychom to měli se zapadnutí. Jo, super. To by byla paráda. Jo. Tyvo. No, kdo by mě měl vytáhnout? Asi Erikso. Tyvo. To nevím teda. Už je tahal někdy? Jo. Právě Erikson je toho minulý jaro, to jsem tam byl pořád a podle to bylo hrozně. Když ty jezdíš zachraňovat, ne? To ani ne, to. Vlastně když zapad sil kukuřici, tak zapad s tou 410, tam jsem měl ho vytáhnout, ale nevytáhl jsem, takže musel přijet stejně i Erikson. A tahli jsme ho takhle oba dva a měli jsme co dělat teda. A tady je to, tady jak jsou ty světla no, nízko, tak to zapadneš a hned si je rveš, ne? To už jsem kolikrát si tam dával nový ty plasty a to je hrozně tam nízko. Jsou ty, ne, ty varovnice jdou a upozorňují na ten rozměr. Mm. Ty, co to jsou ty, no, víme, co to nevím, jestli se nám točí, no, tady to už. Tady to je velký, možná pak ty spojede. Něco z toho snad bude. No. Nemáte tady to video. Jo. Super. A tak teď jsme nám nadíl tím maestr. Maestr, jo. To až pojedeš, tak to bude muset se stavit. To tady bude hodně lidí zase, jo. To bude tak, kdy to bude. To by mohlo být třeba tak po 10. dubnu. Jo, to si myslím, že to bude blíž. Dřív je ještě, jo. Já si myslím, že říkal něco, že bych chtěl začít za 14 dní, ale nevím. To je za chvíle, tyjo. No, párkrát vyspím, až se sem pojedu. No, právě všichni píšou, jestli se potkáme s tamtou devítkou, ne, s tou novou, co máme v Meclově. Bylo pěkný. No a to právě se možná stane, když protože tam pojedu sejt kukuřici. Že? To je tam, je velká pravděpodobnost, že se tam někde potkáme na poli. Bude fotograf. Jo. To už je možná pomalu 2 roky zpátky, teďka na podzim to budou 2 roky, že jsem za tebou byl, to bylo úplně někde to jo, bylo. V tom Mimově nebo kde no, to bylo? No, někde to dál, no. Tam jsem taky cvakl pár fotek a pak jsem musel jet. Pak jsem vždycky psal, tak to vždycky nevyšlo. Jo, nevyšlo to vždycky. To bylo vždycky, když jel úplně všechny dny, víkendy, nevíkendy a pak byl jeden víkend. A to snad jel, jsem mohl. To by říkal i Milan právě, ty, vždycky jsem ti to psal, nebo jsme si psali a ani jsme se jednou nesešli. Jo. Ani já včera nevěděl, že jestli dneska pojedu právě. Nebo ne. Tak. Jasný. Tady předtím měl Holanda, viď? Ještě to bylo v jiném družstvu, ale. V jiném podniku. Jo. Jsem vlastně tam odsaď odešel, šel jsem sem. A ten vlastně ten podnik, kterým jsem jezdil, tak je tam za kopcem. Mm-hmm. Co jsem tak nějak sledoval, tak jsi šel teda z Holanda na Sedumerko, ne? Sem jo, prvně. Jo. A potom na tohle. Jo, protože vlastně já, když jsem se tady byl ptát na tady to, protože tady dělá přítelkyně zootechničku a tak jsem se ptal, jestli na to nehledají nikoho a oni, že fakt hledali a neměli na to obsluhu, tak jsem se šel zeptat. No a jsi tady pořád. Už jsem tady. A vlastně než to přišlo, tak jsem jezdil na ty sedmice. Ale to není pro mě nějaká silnice. To jenom dopravě, viď? Třeba no. Nějaký návoz kejdy, jo, okay. Siláže. A... Jo, kejda, siláže, senáže. To mi nebralo teda. Tak jsem většinou jezdil teda v noci, aby jsem jezdil přes to město, když je prázdný, jo. To jsi měl R23? Je, jo, tam byla R23, jo. Tady je co? 18. No, bude zase mají to. To je pěkný. Ty to máš pořád, vejď. Tam musím ještě nějaký den, až nejsi, jak to pojedeš
první den a budeš tam. Jo, to budu mít čistý. Ještě když bude maestro, nový, jo, čistý, tak je. No to takhle může říct na to video. Tě. Jo, určitě. Tak my už máme vlastně u Stagry na středisku, jenom čekáme na detaily. Teďka se pak hodně rozpršelo. Jo, to je. A to jsem jakoby viděl. Když se tady to tahal s tím Eriksem na podzim, nebo kdy to bylo, v těch mokrech, tak to je úplně to, no, úplně. To byly úplně brutální teda, to bylo vlastně, jsem zadělával hnoje a pršelo do toho, to bylo šílené. Ale to, můj už byl pod střechou a tak to bylo v pohodě. Jasně, no, kdybys radši nezašpinit svůj, tak vezmeš. Jo, přesně tak. To mi teď skončilo, ale právě. No tak, to uvidíme, jak budeš na podzim bojovat, třeba pokud bude mokro. No. Ale on tady to, jak to, co to má za kolo, to jsou nějaký... Osmistovky. Osmistovky, no. Tak to se taky docela rozloží, ne? Jo, určitě. Ono jako, já je dost teda ufukuju, tak to... Si hraj s lakama, vyjď hodně, jo. No to je potřeba, no. Tam možná asi vzadu hezky. Jo. Tak uvidíme, zase nějaká přeháňka. No. Nebo ale doufám. Co, máte holinky sebou? Bohužel ne. Pod ním moji nedojdu, ty jo. Hraben? Ná, ná. Zas tak ještě nenapršilo. Pojedeš. Až odjede, to zakončím. Jo? Jo. Jsi tady jenom kolená. Jste přijeli takovou dálku, víte. Ale to moc děkujem. Kdybychom se teda, to místo těch našich porostů, kutě pár kapkám, bychom to radši toho trošku stavili z toho a veselou. To se jsem udělal, ale mám 53 hektarů. Mám to být od půl sedmí sil, ne? No, v půl sedmí jsem tady byl na podniku a nejsem si natankoval z toho, tak od sedmi jestli jsem začal. No. No, na takovýhle poli to ubejvá rychle. No. A Milan pro tebe byl takhle v Praze a teď on tě veze zpátky, jo? No, ale ono to má, jak je Havlíčkova Brodu, ono to má stejně jakoby cestou, že jo? Takhle, takhle. A byl ten přímo u jakoby pražského obchvatu v Jesenici, tak tam on jenom nabral, ale jsme spolu. Jo. A jako to bylo zbytečné, aby jsme jeli každý svým autem. Jasně, jo. Ale spolu. Jsem mu říkal, že taky pak příště někam jo. Když pojedu na Moravu, tak ho naberu v Havlíčkově Brodě a pár jedným autem. Lepší asi ne, takhle ve dvou. Je to lepší, no hlavně, když jakoby těch záběrů má každý málo, tak se to spojí a vlastně máš jich jakoby dost, no. Když se to můžeme potom jakoby propůjčit mezi sebou jo, nějaký jasný. Záběry, tak to tak je o něčem jiný. Co? Že když se ty záběry, když pak máš záběru, tak ty videa pak vypadá jinak. Jasně. Když jsem tady dneska byl sám, tak vlastně paradoxně mám skoro úplný nic. To máme aspoň spolu dronu, něco z fotáku, taky. Fotky mám taky nějaký, ti pak pošlo, až to budu mít. Jo. To bych spod nějakou ještě něco potřeboval i natočit, ale nevím, no, asi to nějak já uvidím. Za chvíli to přejde. Doufám, tady se ještě teďka nesluníčko. No. No, jak jsi s ním spokojený? S traktorem, no. Paráda. 2300 motohodin za rok a půl, nebo za jak dlouho. Poruchy žádný, ne? No, měnil se tady
svazek elektrický, ale to se prostě přeštípnul, byl tam špatně daný a tak se přeštíp, jak se, jo, jak se to měnilo. A kapotu my měnili teda. Tam byla prasklina z výroby laku. Tak to, ale jinak jako motor, všechno tohle to jede pořád na 100% a drží to zatím. Na voku krásný taky. Na voku krásný. Máš to vymazlený. Snažím se. To třeba jako všichni nechápu, když vidím nějaký ty obsluhy, který vlastně jakoby v tom traktoru taky jakoby vlastně zžijou skoro pořád a mají tam třeba nepořádek. Jo, to bordel, prach, jo, slámu natahanou a... To bych nedal, no. Já právě s tím... Tohle duha pěkná, vaj. No, já právě jsem... Když dělali, když dával strom, že má nový ty koberce do těch osmiček, ne, tak to... Tak jsem to tam hledal a do devítky ji nemají, ne? Ho nemají, tak to... Jsem psal právě Zdenkovi Šmídovi, říkám, ty vy nemáte to? Koberce do mýho traktoru a on jim psal, že jsem jediný, kdo se o to takhle pečuje, tu ty velký traktory, takže bohužel ještě nemají. Víš to, a je sluníčko. Teďka je to nádherný, jako teďka by to chtělo byla tě, že se plítlo s dronem. Ale ono pořád trošku prší, no. To je nádherný. Tak, no. To nedává dron dešť, jo? Ale dává, protože vlastně ty vrtulky, jakoby ty kapky nenechají projít tu vodu do těch motorů, ale je to blbý, že ti napadne na tu kameru, no. Jo. Že to pak udělá prasátka, je to vidět. A taky jako není to úplně ideálně ta věště, no. Kdykoliv se pak cokoliv stane, jak to ani to. Jo, nezapadne vrátit. Jenom reklamaci ti neuznají, jako když je nějaký problém s vodou, takže je lepší to neriskovat. No. A tady to zrovna ještě, tohle je ještě docela jako dost. Asi by se to už dalo, ale tam je končí umelaná, ale tam má hrne zlatá asi už. No, že se bude kupovat novou kameru, no. On mi ujel trochu do zámku. Jo, aby se tam odsek vyhrabal, začal pršet. Jo, no, jako bylo tam trošku to. Já bych vás vyšťouk, když se. Tam prostě jsem na to tamto, že tam jeli a ty vole, když se nedostaneme, tady víme. Já myslím, že to bylo to, že jsem to udělal líp, než to bylo, tam byly hluboký kole, říkám, tak já jim to tady zarovnám. My jsme tam dali pryč, tam byl nějaký roxor v zemi, zabít, jsme vyhodili, jo, my jsme tam nějak podle pultu, jsme se tam nějak přeskočili, takže to nebylo úplně to. A tak udělal jsem tam krásnou dálnici. Ty jo. Jsme si říkali, tak jdem až do Prahy, ty jo. Rovina, jo. Takhle, že bys třeba dělal nějaký vlogy nebo to, jako hodně lidí mi to píše, no, ale já nevím, co bych jako tady říkal celou dobu, nebo prostě... No, kolikrát mě jako já osobně mě nevadí se občas dívat, já na takový videa, která ani jako nemám moc času, aby si každý večer prostě pustil hodinový video, no, tak to úplně nedávám, ale občas třeba narazím jenom na nějaký pěkný video, kde čistě ani ta obsluha nic neříká, nic nekomentuje a taky to jako sleduju. To ono, kdybys třeba natáčela, to komentoval v každém druhém, třetím. Tak tady jde o to taky, že já dělám prakticky pořád jakoby tu samou práci, že jo? No, jasný. Že to není jako lidi, kteří mají malý traktor nebo prostě tu sedmičku, s kterou taháš každý den něco jiného, tak je to taky o něčem jiným. Ale takhle si zapřáhnu sečku a dva měsíce mám sečku, tak je takový to. Jako dalo by se asi něco vymyslet, ale... Nevím, jestli na to mám baterky a ještě to, nevím. Jako přemýšlel jsem o to, no. Ono ty, jakože seš prostě na Facebooku a takhle jako to známej, že jo, tímhle, tak podle mě by to jako asi, určitě by na to někdo koukal. Otázka je, jestli na to máš chuť, no. No právě. Jestli to nemá cenu trvát na silu, když seš člověku do toho něco, tak to je lepší nebylo.
vypadá, že by mohlo to počasí chvilku vydržet. Jo, vypadá to, že bude hezky. Ta duha už zalezla samozřejmě. Přestalo pršet. Má určitě milou vyfocenou. Jo. Sauda. Tam jsou další dvě duhy dokonce, jo? No, vidíš to. Jsme bohatý kraj, jo. Jo, je tady krásný, teda my jsme, tady se hrozně pamatuju, když jsme se za tebou jeli, kdy to bylo v červnu s klukama, po jak jste tam dělali ty žita nahoře. Jo. To bylo super. Jo, to bylo hezký počasí. Jsme zrovna měli jakoby tour, jsme toho objížděli hodně, takže jsme se nemohli trefit na tolik. Jsme vlastně skončili tady, pak jsme jeli na otočku na Jižní Moravu. Cikrát. A pak jeli na Slovensko. Pěkný, jo. To bylo dobrý. To taky projezdíte, co? Teda. To jo, no. Jezdíte to, jenom píšete lidem, který s tím jezdí, nebo jedete na blind, že někde něco ale potkáte. A my spolu jakoby nějakou dobu děláme, tak spíš máme kontakty. A taky se mi občas stane, že třeba právě jedu na něco, co mám domluvenýho, a cestou potkám něco pěkného, co třeba zastavím a no tak, je to různý. Kdybys to měl srovnat třeba trochu nějak s tím Holandem, si úplně něco jiného, ne? Nebo no, tak tohle. To na to se mě ptá hrozně moc lidí a já nevím, no prostě nechci to nějak srovnávat, že to je, ten Holand byl 10 let starý traktor, no že jasný, no, tak. A ty traktory se vyvíjí rok od roku, je to pořád je něčím to lepší a říkám jako, že tady to je fakt tuto obrazovka, to vysvětlování toho všeho, kde máš vysvětlit, tak je fakt super, jako tam u toho Holandu je taky nepřehledný, ale jako taky na něj nemůžu říct nic špatného. Já když jsem z něj odcházel, tak měl 13 000 motohodin, že jo, takže to je prostě. To všechno ty, nebo? Ne, my jsme jezdili na směny tam většinou. Ale takže prostě ten traktor jel non-stop kolikrát, že jo, takže to taky měl plný zuby a když něco odešlo, tak prostě. Já jsem taky stejného názoru, musím je srovnávat jako vývojově stejný traktory, ale co si prostě bude. Já budem si snahávat jako ten John Dylanský infotainment. Jo, to já je. Sám jsem na něj zvyklý jako nejvíc, nejdíl a co jsem viděl prostě o konkurence a tak, tak mi to připadá taky pořád nejlepší a jo. Nejpřehlednější a nejjednodušší. Jo, to je fakt, tohle je to v topu, no. Tohle je úplně někde jinde, jako to určitě, no. Jo. Jo, vlastně teďko jsme tady měli pár dní Maseje a s tím jsem taky jezdil 2 dny a jako nejsem typ člověka, co třeba haní traktor, s kterým ani nejel, ale s tímhle jsem fakt jel a jako tam si strčil hydrauliku dozadu a tady si prostě nevěděl, čím jí máš ovládat. To bylo tak zmatený, ten masy, já nevím, někomu se to líbí, jo, neříkám, ale prostě jak jsem zvyklý na tohle, že tady máš všechno po ruce, že to máš vysvětlený, že to máš označkovaný barvama, přesně tak. Je to právě jednoduchý a to je tak je to úplně někde jinde, no. Já taky nepatřím k těmto úplně jako na tom Facebooku, vždycky nemám rád, jo, když někdo prostě nadává jenom, že chce jako rejpat a jo, tak, to tak vím, nepatřím a nechci k tomu patřit. Jo, většinou to dělají lidi, kteří prostě ani v tom traktoru nikdy nejeli, že jo? Právě. A slyšeli to táme od někoho jo, přesně tak, a tak ten má určitě pravdu, tak to bude. Tak to budu spát tady, jo, přesně. Ono, když to pak srovnává, někdo, kdo prostě jel s obojím a srovnává prostě jakoby stejný řadový traktory, tak je to o něčem jiném. Ale ještě nějaká objektivní recenze a vyzdvihne se to, co má být vyzdviženo a naopak se řekne, že není třeba dobrý to, co fakt dobrý není, tak takovýhle recenze jasný, mají být. Jasný, no, přesně tak. Ale tohle jakože tady ten žlutý je ošklivý a to máme to tam neto. Mně to je funguje, k čím pojedu, ale chci si to vyzkoušet, když mi to nebude sedět, tak si k tomu řeknu svůj názor, a ne, že prostě tam stojí nějaký traktor a řeknu, že je špatný, když jsem v něm nebyl, to je blbost.